Standardně se pohybujeme do těch 8 kilometrů, ale ta 159 má dostup do 13 kilometrů. Do 13. Takže tam už ten tlak je velmi nízký a ten parciální tlak kyslíku je na takový úrovni, že vlastně člověk velmi rychle, jako v řádu sekund, ztrácí vědomí. No a stane se teda někdy, že ten pilot tam začne být takový malinko? No stane se to a dost často to končí tragicky. Jo. Proto tam jsou všechny ty ochranné prvky, je tam pak nějaká nouzová dávka kyslíku, jsou tam ty přetlakové kalhoty, mám si to vzít k sobě zpátky, radši, ono je to dost drahý, tak... Jste mi to tady nezničil. Nějaká taková jako cimperlín, jo? Nebo co? Jakože to je drahý, kolik to stojí ta jedmička? No já si fakt myslím, že tak asi jako vaše auto, nevím teda, čím jezdíte, ale... Tak jak můžete říkat, jako moje auto? Pak stojí všechny auta stejně, nebo co? Prosím vás, neříkejte, že to stojí jako moje auto, tohleto. Nebo to auto prodám a koupím si tu helmu. To... Ale jo.